Dobrý den všem. V dalším rozhovoru Fóra ochrany přírody, které je podpořené Státním fondem životního prostředí, se dnes budeme věnovat tématu, zda kácet či nekácet české lesy při české kůrovcové a současné krizi. A na toto téma se budeme dnes hovořit s panem profesorem Svobodou, Miroslavem Svobodou, který je odborníkem na les a pracuje na Fakultě lesnické a dřevařské při České zemědělské univerzitě v Praze. Mimo jiné, pan profesor je vedoucí katedry ekologie lesa a věnuje se spousty tématům, jako je management, ekologie lesa, biodiverzita a pěstování lesa. A také více než 10 let se věnuje již výzkumu přirozených horských lesů v Evropě. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. A jak jsem zmínila, vy jste vědeckým pracovníkem. Z jakého důvodu jste se stal jedním vůbec ze signatářů prohlášení kácení české lesy nezachráníme, které je cílené pro rezorty Ministerstva zemědělství a životního prostředí? Tak ten důvod je jednoduchý. Jak všichni asi v tuhle chvíli víte, tak naše lesy procházejí největší kůrovcovou kalamitou vlastně za historie českého lesnictví. A ta kůrovcová kalamita je vlastně vyústěním dlouhodobých problémů spojených s managementem lesa. Ta naše petice není jakoby nic úplně nového, jako kdyby prostě se ten problém objevil úplně čistě nebo úplně nově. My jsme s kolegy akorát diskutovali, že vlastně v roce 2006 tady byla podobná petice, která vlastně upozorňovala na problémy českého lesnictví a na potenciální problémy spojené s rozpadem lesů a s velkoplošným rozpadem lesů třeba působením kůrovce, a to je vlastně to, co se o 15 let později opravdu stalo. V tom roce 2006 já jsem byl ještě relativně mladý, akorát jsem měl čerstvý ukončení doktorát. A samozřejmě už v tom roce 2006 ta petice vyvolala velké emoce a způsobila obrovskou nevoli, hlavně mezi lesníky, kteří měli pocit, že vlastně biologové, ekologové jim kecají do řemesla a nemají jim do toho, co mluvit. Jo, a tehdy vlastně, i když si přečtete ty reakce z roku 2006 například z ministerstva zemědělství nebo z jiných jakoby odborných lesnických kruhů, tak vlastně všichni říkali, že všechno v pořádku, že se nic neděje a že nic takového, jako se stalo dneska, nemůže přijít. A máme rok 2021, už dva roky vlastně, nebo třetím rokem u nás probíhá obrovská kůrovcová kalamita. No a my máme pocit, že vlastně ta reakce ze strany mnohých lesníků není adekvátní, že vlastně tady nedošlo k té katarzi, ve kterou jsme doufali, v rámci které vlastně se ten lesnický sektor zamyslí nad tím způsobem, jak nakládá z lesy a zdá je opravdu všechno v pořádku, anebo zdá je opravdu potřeba nějaká hlubší reforma. Takže jenom chci říct, že vlastně to je jenom takové pokračování takových dlouhodobých debat a diskuzí, které tady jsou, ale bohužel ta situace kolem českých lesů se stále zhoršuje. A z toho důvodu, že vlastně uplynulo 15 let a z našeho pohledu se od toho roku 2006 až tak za pozitivního tolik nestalo, tak jsme se rozhodli, že půjdeme tady tou netradiční cestou, protože přesto si uvědomujeme, že jako vědci samozřejmě bychom se měli věnovat primárně edukaci studentů a následně samozřejmě také vědecké práci. A tady taková ta občanská práce nepatří úplně do našeho repertoáru, ale bohužel člověk prostě, když tu vědu dělá a vidí, že vlastně ten problém není v tom, že bychom neznali ty fakta, ale problém je v tom, jak se s těmi fakty nakládá v praxi a jak se v praxi uplatňují. Tak vlastně z toho důvodu jsme se rozhodli, že půjdeme i touhle cestou a že mimo všech ostatních vlastně prostředků, které používáme, použijeme i formu toho otevřeného dopisu, který může často být vnímán jako aktivistický, a taky už jsem se vlastně dozvěděl ze strany některých kolegů, že to je prostě aktivismus, já si to nemyslím, protože my jsme formulovali velmi věcný odborný text, pod který se podepsala celá řada významných vědeckých osobností České republiky, a ten text byl i zaštítěn vlastně několika velkými odbornými vědeckými společnostmi v České republice. A vlastně ten důvod opravdu byl upozornit na to téma, upozornit prostě zodpovědné pracovníky ministerstva, že to je velký problém a že tady je prostě vědecká komunita s celkem rozdílným názorem na to, jak by se ta situace měla řešit v porovnání s tím, jak oni si to představují. A jaká je ta aktuální situace té výzvy? No, ta aktuální situace je taková, že vlastně my jsme následně po tom, co ta výzva proběhla, tak jsme se potkali se zástupci ministerstva zemědělství. Byl jsem tam já, ještě profesor Štorch a doktor Čada. Doktor Čada byl takový hlavní organizátor té výzvy. A měli jsme asi hodinové jednání, kde jsme prostě diskutovali to, co...
pardon, já se omlouvám, kde jsme diskutovali prostě tu naši výzvu a to, jak na to ministerstvo má plán reagovat. A v zásadě jsme se domluvili na některých vybraných společných krocích. A je tam vidět určitý pozitivní posun, kdy ministerstvo plánuje například novelizovat vyhlášku o ponechávání tlejícího dřeva v lesích, což si myslím, že je pozitivní věc, ale zároveň je tam vidět vlastně ta obrovská názorová, nebo ten obrovský názorový, řekněme, rozdíl v tom, jak například přistupuji k lesu já a jak já to vidím v porovnání s těmi kolegy z ministerstva zemědělství. A já myslím, že to bohužel velmi dobře reflektuje vlastně ten zásadní problém, který v tom lesnictví existuje, který prostě je v tom, že, a teď neříkám, že všichni, já znám celou řadu praktických lesníků, kteří les nevnímají, když to zjednoduším, čistě jako plantáž a čistě jako místo, kde je potřeba vytěžit co nejdřív dříví, nejvíc dříví a co ho prodat. Ale bohužel mám pocit, že podstatná část, když použiju zjednodušení kapitánů, za těmi hlavními koráby toho lesnického biznisu, to znamená, ať jsou to zástupci ministerstva zemědělství, nebo zástupci svolů, nebo zástupci vojenských lesů, případně LČR, tak stále vnímají ten les velmi, velmi jednostranně, velmi jednobarevně. A neuvědomují si, že prostě les není pole a že pokud chceme dlouhodobě zajistit to, aby ty lesy byly pestré, byly multifunkční, tak je potřeba k ním změnit ten přístup. A ten pohled na to, jak řešit vlastně tu současnou kůrovcovou kalamitu, to jenom ukazuje. Já jsem se dívala na současné čísla té kampaně, nebo té výzvy, že ji podepsalo přibližně tady těch 6 000 lidí, ze stran především odborníků, to už jste zmiňoval. Proč by se měla o tuto výzvu zajímat i ta širší veřejnost? No tak je to jednoduché, protože ono to ovlivňuje vlastně život nás všech, protože lesy jsou zastoupeny na 1/3 našeho území. My všichni do lesa chodíme a lesy vlastně pro společnost zároveň plní celou řadu funkcí, které často vnímáme, že jsou samozřejmé, ale ono se může stát, že jakoby z hlediska využívání těch funkcí budeme omezeni. A to vlastně ukazuje ta současná kůrovcová kalamita, kdy na ohromných plochách České republiky dochází k rozpadu lesů, dochází k jejich velkoplošným těžbám, dochází k velkoplošnému odlesňování a je to spojeno s celou řadou negativních jevů. V mnoha regionech je narušena infrastruktura, je tam obrovský pohyb mechanizace kamionů, to znamená, že mnohé vesnice si stěžují, že vlastně jsou jim ničeny cesty, že nemohou se vlastně dostat tam, kam normálně tradičně se mohli podívat. A zároveň samozřejmě ty holiny mají i velmi negativní dopad na mikroklima v tom daném regionu a samozřejmě ty holiny do budoucna budou znamenat změnu charakteru té krajiny a vzniknou tam rozsáhlé mladé homogenní porosty, do kterých bude velmi těžké, které bude velmi těžké navštěvovat, že v mnoha lokalitách vlastně zmizí starší dospělý les a budou tam prostě zastoupeny na relativně dlouhou dobu pouze relativně mladé husté lesy. A to jsou takové ty přímé dopady, které vidí každý z nás, ale pak samozřejmě to má celou řadu dalších dopadů, například z hlediska potenciálního fungování té krajiny, z hlediska zadržování vody, případně z pohledu biodiverzity, anebo například to, co vlastně trápí, nebo mělo by trápit nás teď všechny, jsou klimatické změny a uhlíková bilance, kdy vlastně se ukazuje, že díky tomu stavu našich lesů, dlouhodobému stavu našich lesů a tomu tlaku na produkci a vysokému podílu vlastně monokultur, ať už borových nebo smrkových, tak se vlastně naše lesy potenciálně strávají zdrojem CO2 a přispívají vlastně ke klimatické změně, což je jedno z těch velkých dalších témat. A tomu bychom se taky možná mohli chvíli věnovat, protože to je vlastně aktuální věc, kdy zase opět se ukazuje vlastně to nepochopení ze strany těch kapitánů toho našeho lesnického sektoru, kdy vlastně probíhá zatím taková částečně veřejná debata na to, jestli ty naše lesy jsou zdrojem CO2 nebo nejsou. Vyšly k tomu nějaké odborné informace. No a já jsem se s překvapením dozvěděl od lidí, kteří jsou ve vedení těch velkých důležitých institucí, že lesy vlastně pouze pěstované a zdravé lesy mohou přispívat ke snižování klimatické změny a vlastně používají celou řadu argumentů a faktů, o kterých si myslím, že nejsou úplně pravda a vlastně neodpovídají těm aktuálním vědeckým poznatkům. Takže toto zároveň vlastně je další vlastně takový jakoby důkaz toho, že bohužel ani my na těch lesnických fakultách tady v České republice, máme dvě lesnické fakulty, jak se nám nedaří vlastně dostatečně jasně a
dostatečně jasně komunikovat s praxí a vlastně ty poslední aktuální vědecké poznatky do té praxe dostávat tak, aby vlastně v té praxi opravdu ti rozhodující činitelé pracovali s těmi reálnými fakty a ne s tím, co oni si myslí, anebo s tím, co bylo platné třeba před 20 lety. Z toho tady vychází, ta hološeč není vždy nejlepším řešením při obnově lesa. V kterých případech byste vy sám tu hološeč sám praktikoval tady? Tak, to je konkrétní a jasný dotaz a máte pravdu. A tady je opravdu potřeba jakoby diferencovat. A ona propuká tak trochu hysterie, kdy já jsem se dozvěděl z médií z vyjádření zase některých těch rozhodujících pracovníků, že jako bychom chtěli, aby vlastně se nikde nic nekácelo, aby všude zůstaly stát suché stromy po té kůrovcové kalamitě. Ale samozřejmě to rozhodně není pravda. My jsme volali po diskuzi a volali jsme po diferencovaném přístupu tak, aby vlastně ty zásahy se dělaly tam, kde to má smysl. To znamená smysl z hlediska ochrany lesa, případně smysl z hlediska ekonomického, když prostě ten majitel samozřejmě díky tomu, že hospodaří na majetku a jeho cílem musí být ekonomický zisk, jinak by nemohl hospodařit, tak musí to dříví kácet a prodávat, protože to kryje jeho náklady. Ale samozřejmě pokud v tu danou chvíli už nedává smysl to dříví kácet, protože ekonomická hodnota je minimální, tak pak má přijít ta debata o tom, jestli to teda smysl dává nebo ne. To jsou jakoby dvě základní takové klíčové věci, o kterých je potřeba diskutovat. A pak samozřejmě je potřeba diskutovat z hlediska diferenciace toho území, protože ne všechny naše lesy jsou hospodářské. My máme celou řadu lesů, které patří do kategorie zvláště chráněných území, a kde ochrana přírody, biodiverzita nebo ostatní ekosystémové služby jsou na stejné úrovni jako ta hospodářská funkce, ne-li vyšší. A samozřejmě to jsou zároveň ty území o tom, kde by se mělo debatovat opět o tom, zda má smysl to dříví kácet a odvážet, pokud to ekonomicky například nedává smysl. Takže my jsme volali po této diskuzi a po tomto diferencovaném přístupu a zásadně odmítáme to, abychom následně vlastně byli obviňováni z toho, že vlastně nechceme hospodařit v lese a že všude chceme všechno ponechat. Jo? A to si myslím, že je vlastně jeden z těch problémů. Že vlastně ten náš návrh spočíval v tom otevřít nějakou odbornou širokou debatu o tom, kde opravdu má smysl část těch porostů nebo vybrané stromy nebo skupiny stromů ponechávat bez zásahu. A vlastně z našeho pohledu primární vlastně by to měly být hlavně lokality ve zvláště chráněných územích, kde z hlediska ochrany přírody a z pohledu ostatních ekosystémových služeb opravdu dává smysl část toho dříví, část těch stojících stromů ponechat na místě, obzvlášť v případě, kdy vlastně ekonomicky se ukazuje, že to kácení těch stromů nedává vůbec smysl. Pak samozřejmě další lokalitou jsou specifické stanoviště, například prudké svahy, případně například místa kolem malých vodních toků, kolem pramenišť, podmáčené lokality, vlastně všechny místa, které potenciálně mají velký význam z hlediska biodiverzity nebo ostatních ekosystémových služeb a kde vlastně to vykácení těch stromů může poškodit ten biotop a kde vlastně samozřejmě s tím, že my tam ponecháme část těch stromů bez zásahu, tak vlastně tak trošku automaticky počítáme s tím, že ta lokalita se bude vyvíjet minimálně v prvních několika letech samovolně z důsledku toho, že tam určitě hrozí riziko pádu těch stromů. Jo, takže jsou to místa, kde tak trošku rezignujeme na tu produkční funkci v tom krátkodobém pohledu, protože samozřejmě z dlouhodobého pohledu on se nám ten vrátí les a takových lokalit, kde se vlastně nezasahovalo a kde vlastně se les vrátil sám, máme v České republice stovky a prostě myslím si, že už je dneska celkem zřejmé, že prostě les se dokáže obnovit sám i tady na těchto stanovištích a překvapivě relativně rychle. Samozřejmě on vypadá v první fázi jinak, než vypadá klasický vysázený hospodářský les. A to je zase možná jakoby ten problém v tom, že podstatná část lesníků si pod lesem představuje, nebo teď nechci říct podstatná, ale někteří lesníci si pod lesem představují pouze ten hezky vysázený, hustě zalesněný kousek té porostní půdy, ale ono to vlastně z pohledu vývoje toho lesa tak vůbec nemusí být a z pohledu biodiverzity vlastně je to naopak velmi dobře, když v té prvotní fázi ten les může být relativně řídký a je druhově pestrý a máme tam celou řadu dřevin, které z pohledu produkčního zase nemusí být zajímavý. Ale to neznamená, že jsme na té lokalitě úplně rezignovali na tu produkci. My jsme třeba možná tu kulminaci té produkce odložili o 10-15 let a i třeba po 10-15 letech se na tyto lokality můžeme vrátit a například tam i dosazovat hospodářsky významné dřeviny. Jo? Ale my jenom upozorňujeme na jednoduchý fakt,
že díky tomu, že jsme výrazně, a já používám takový termín, tlačili na pilu ve smyslu produkce za posledních 100 let, tak jsme se tady napěstovali obrovské množství borových a smrkových monokultur, které jsme nedokázali ani zpracovat a využít. Teď je potřeba si říct, že během posledních 2 let vlastně přibližně 100 milionů kubíků relativně kvalitního smrkového dříví vlastně je znehodnoceno a degraduje. A ty argumenty v minulosti byly, že potřebujeme hodně dříví, aby měl dřevařský průmysl tady v České republice co zpracovávat. A proto vlastně pěstujeme hodně smrků, hodně borovice v těch plantážích, protože vlastně to ten dřevařský průmysl potřebuje. Ono se ukazuje, že zaprvé my exportujeme celou řadu surového dříví, jsme čistě vývozní zemí. Zároveň ten dřevařský průmysl nebyl schopný nikdy zpracovat tolik toho dříví, kolik jsme ho měli. My jsme ho nebyli schopni ani tolik vytěžit. Takže vlastně ty argumenty o tom, že se lesníci bojí, že ztratíme tu produkční funkci, jsou podle mě liché. A je zároveň potřeba si uvědomit, že v tuto chvíli obnovujeme porosty, které půjdou do mýtní těžby nejdříve za 80 let. Nikdo neví, jak za 80 let bude vypadat klima, jak se bude využívat dřevní surovina a jak vlastně to bude s funkcí lesů. Takže my tady vlastně předjímáme našim vnukům něco, co vlastně vůbec nemusí být realita nebo pravda. A zase si myslím, že i když se bavíme o tom, že se zakládají smíšené lesy, což je pravda, je potřeba říct, že se teď toho smrku sází o něco méně, ale furt se ho sází docela dost, na můj vkus. Sázíme další dřeviny, ale i tak z mého pohledu zakládáme příliš mnoho homogenních plantáží, homogenních porostů ve stylu jakoby smíšených druhů dřevin, ale furt jakoby v tom plantážnickém směru a vlastně neuvědomujeme si, že vlastně ten les funguje tak trošku jinak. Jo, a tam vidím ten zásadní vlastně filozofický problém v tom, že celá řada těch pracovníků, kteří jsou za toto zodpovědní, tak tam vlastně nevnímají ten aspekt toho, že pracujeme s nějakým přírodním systémem a že nepracujeme prostě na poli, kde prostě každý rok jsme schopni vyměnit plodinu, zorat pole, pohnojit, zasít a jdeme znova. Prostě les takhle nefunguje a teď se nám to vrací se všemi těmi důsledky a ukazuje se, že vlastně absolutně nemáme kontrolu nad tím, co se v těch lesích děje. Takže to je jenom tak jako v krátkosti to, co je za tou, co bylo vlastně za tou naší výzvou a proč bychom znovu chtěli rozvířit na debatu na toto téma a proč doufáme, že se ta debata povede a proč si myslíme, že by to mělo zajímat i veřejnost, protože to samozřejmě bude ovlivňovat nás všechny, bude to ovlivňovat naše děti a to, jak budeme tu krajinu využívat. A to ponechání odumřelých stromů tedy v lese již nemůže přispět k šíření kůrovce? Tak to je dobrá otázka. Samozřejmě my se tady bavíme o ponechání takzvaných sterilních souší, to znamená, to jsou souše, ve kterých už není aktivní líkožrout smrkový a které vlastně nepřispívají k šíření té kůrovcové kalamity. Rozhodně jsme nikdy neříkali, že je potřeba přestat bojovat s tím líkožroutem smrkovým. To určitě tak myšlené nebylo. A opravdu je to pouze o tom, že vlastně v mnoha lokalitách vlastně díky tomu, že ta kůrovcová kalamita se rozvíjela tak, že se vlastně nestíhá zpracovávat to aktivní napadené dříví a na mnoha lokalitách zůstávají stát suché, vylítané smrkové porosty, případně uschlé borové porosty, které odešly v důsledku sucha. Jo? A bavíme se o těch lokalitách, kde vlastně došlo k opuštění těch lokalit kůrovcem a kde vlastně ani majitel lesa nebyl schopen to ekonomicky zajímavé dříví pokácet a odvést, protože třeba například neměl kapacity, anebo ta cena dříví je tak nízko, že se mu to nevyplatí. A teď se bavíme, co s tím dál, protože si prostě myslíme, že pokud se využívají veřejné peníze na dotaci a hospodaření, tak by se zároveň ty veřejné peníze měly používat s rozmyslem a s rozumem a pokud se využívají, tak opravdu kompenzovat ty majitele lesa, kteří reálně mají teď ztrátu a bohužel je potřeba říct, že vlastně v tom celém kolotoči toho lesnického a dřevozpracujícího průmyslu, tak pouze tu ekonomickou ztrátu v tuto chvíli krýjí pouze majitele lesa. Všechny ostatní subjekty vydělávají a celkem slušné peníze. Jo. Že zase ten argument v minulosti, že vy lesníci pěstujete víc smrků, protože ať my pilaři máme co řezat, tak vlastně teď jako neplatí, protože ten, kdo na to v tuhle chvíli tratí, je ten majitel lesa, nebo ne ten lesní, ale ten majitel lesa, a ne ten dřevozpracující průmysl, anebo ta firma, co tu práci v lese dělá. Jo. Takže vlastně, když se vrátím k těm dotacím, tak my jsme pouze otevřeli téma, pokud se někomu kryje ekonomická ztráta a dotujeme nějakou činnost v lese, tak zase, zda má smysl dotovat těžbu ekonomicky, řekněme, neprodejného dříví,
Zatímco vlastně ten majitel by mohl mít tu možnost si rozhodnout, ano, já tady částečně si tou dotací kompenzuju tu svou ekonomickou ztrátu, ale tady na této lokalitě, tady v tom konkrétním místě ponechám nějaké stromy k dožití, ponechám stojící souše a nechám tady prostě třeba na části toho území přírodu pracovat tak, jak pracuje, využít procesy sukcese, využít víc přirozenou obnovu, ponechám tady část stromů z hlediska biodiverzity, anebo například v tuto chvíli dává větší smysl ty suché stromy ponechat v lese z hlediska uhlíkové bilance, protože to dříví v tom lese se rozkládá relativně dlouho, trvá to desítky let, zatímco pokud to dříví vytěžíme, tak průměrná doba toho, když se nám vlastně z toho vytěženého dříví vrátí veškerý uhlík do atmosféry, je přibližně 20 let. Ono se to zdá hrozně krátké, když vlastně si představíte, že část, a tím se často argumentuje, že část toho dříví se používá například pro stavbu domů, jo, a kde vlastně to dříví je takzvaně zamčeno a ten uhlík na relativně dlouhou dobu. Jenže když se podíváte, jak velký podíl dříví se používá na stavbu domů a jaké procento je to z celkové biomasy, a zároveň do toho započítáte ty ostatní produkty, jako je třeba papír, nebo obalový papír, nebo například toaletní papír, případně všechny ty další produkty, které se dělají ze dříví, tak zjistíte, že ta průměrná doba toho, kdy uhlík se trvá ve všech produktech, které se ze dřeva vyrábí, je 20 let. A to tady máme ve střední Evropě, kdy opravdu máme relativně vysoký podíl těch produktů jakoby s dlouhou životností, ale v jiných zemích je to ještě kratší doba. Takže vy, když někde vykácíte kus lesa, tak vlastně to dříví, které vykácíte, se do 20 let u nás, v některých zemích, v borálních zemích, nebo například někde ještě v tropické Africe, kde se podstatná část toho dříví třeba štěpkuje do biomasy, tak se vlastně vrátí zpátky do atmosféry ten uhlík během několika let. Zatímco když vlastně paradoxně vy to dříví ponecháte v lese k zetlení, tak ta doba toho, než se veškerý uhlík vrátí, je rozhodně delší. Takže zase jsou tady argumenty o tom, že vlastně pouze těžba dříví je to nejrozumější z hlediska adaptace a mitigace klimatické změny, ale ono to tak není pravda. Jo? Je potřeba opravdu rozlišovat, co se z toho dříví vyrábí a jestli z toho dříví stavíme dům, anebo to dříví využíváme k výrobě papíru. Jo? To jsou prostě diametrálně rozdílné věci z hlediska těch uhlíkových bilancí. Vy jste to částečně zmínil v té odpovědi, ale o tom plantážnickém systému v současné době. Co si myslíte o cíleném vysazování nových stromků? Protože ona existuje i řada neziskových organizací, které se věnují tady tomu tématu a na mě to působí občas tak, že to je činnost bez hlubšího pochopení té dané problematiky. Máte pravdu, já se obávám, že tady v tomhle směru to tak opravdu je a bohužel například i nová PR kampaň, kterou provozují Lesy České republiky, mi tak trošku připomíná greenwashing, protože vlastně oni pracují jakoby s tou ochotou lidí pomáhat a samozřejmě celá řada lidí v České republice chce pomoct a vnímá se smutkem to, jak se ty lesy rozpadají a chtějí pomoct s tou jejich obnovou, ale ona je opravdu potřeba to dělat s rozmyslem, jo? Protože jak jsem říkal, na jednu stranu je potřeba ty lesy obnovit, to samozřejmě pravda je, ale zase mě tady chyběla ta debata na téma, jak je obnovit a s jakým cílem. Jo? Proběhla tady debata o druhové skladbě, o tom se často diskutuje, ale vůbec neproběhla debata o tom, jak je obnovit ve smyslu toho, že vám někde vznikla 200 hektarová holina. A z mého pohledu, i když tu 200 hektarovou holinu vlastně obnovím a zalesním smíšeným porostem buků, smrků a ještě jedné dřeviny, tak furt mám 200 hektarovou vlastně takovou jakoby plantážnickou kulturu založenou ze tří dřevin. A to furt není ten způsob, jak já bych si představoval například obnovu funkčního ekosystému na majetku, třeba na státní majetku, kde vlastně ta produkce je pouze z jedním těch aspektů a ty ostatní ekosystémové služby jsou jako také důležité. Samozřejmě ono teď existuje možnost využít že v té současné vyhlášce vlastně jsou takové jakoby pozitivní trendy, kdy část té plochy může být ponechána na sukcesy, kdy se prodloužila doba na zalesnění a zajištění. Takže vlastně se trošku odložil ten tlak na tu produkci. Ale i tak si myslím, že vlastně my tím zakládáme na problém do budoucna, kdy vlastně na té 200 hektarové holině vznikne
vy jste bioložka, takže vznikne tam prostě relativně, řekněme, labilní systém tří dřevin s relativně homogenní strukturou, věkovou i prostorovou, a zase to bude náchylné na celou řadu dalších problémů budoucnu a zároveň to má celou řadu negativních konotací ve smyslu toho, že to nebude plnit z hlediska třeba biodiverzity nebo z hlediska třeba i jakoby turismu to, co by to plnit mohlo. Takže já bych jako předpokládal, že proběhne debata, jak ty lesy obnovit, jak přistupovat k lesům ve státním majetku, v soukromém majetku, jak vlastně u těch státních lesů zajistit to, že tam třeba bude vysoký podíl těch pionýrských dřevin na přechodnou dobu na části území, kde například se i na části území nebudeme snažit zakládat tak hustý produkční les, jak to běžně děláme, kde vlastně tam vznikne jakoby nějaký jakoby plán toho, jak vznikne relativně heterogenní rozmanitá krajina, která je samozřejmě stabilnější z mnoha aspektů, plní lépe ekosystémové služby, všechny ostatní. Možná bude mít za těch 80 let o něco menší produkci, ale zase, my se tady bavíme o produkci za 80 let v době, kdy nikdo neví, jak bude vypadat současné klima a jak se bude využívat dřevní surovina a co bude v té době vlastně tím primárním účelem toho, jak s tím dřevem budeme pracovat. Jo, takže máte pravdu, že bohužel ty výsadby jsou často zneužívány a lidé mají dobrý pocit, že přiložili ruku k dílu výsadbou nějakých stromů, ale často to může vlastně končit tím, že oni se podílejí na zakládání budoucích kultur, nechci říct monokultur, ale budoucích kultur, dobře, nesložené z jedné dřeviny, ale třeba ze dvou dřevin, se kterou jejich vnuci možná budou mít celou řadu problémů za těch 80 nebo 100 let. Já bych se ještě na závěr chtěla toho našeho rozhovoru dotknout vašemu výzkumu, protože vy se věnujete velice zajímavému tématu, neboť vy a váš tým studujete disput urbance pralesa, a to nejen u nás v okolí, ale v jiných částech Evropy, jako například v Rumunsku nebo Chorvatsku, na Slovensku. Proč se těmi disturbancemi vůbec zabýváte? Tak to je zajímavá otázka. Vlastně to souvisí s tím tématem, vlastně, se kterým já jsem začal svoji vědeckou kariéru, kdy jsem se vlastně věnoval horským srnkovým lesům na Šumavě a otázkám vlastně jejich velkoplošného rozpadu a disturbancí. A tehdy nás vlastně zajímalo, jak ty disturbance jsou pro ty horské lesy přirozené a jak jsou vlastně běžné a normální. Protože tehdy vlastně panovaly argumenty, že vlastně horské smrčiny nebo že rozpad lesa působení kůrovcem nebo vichřice v horských smrkových lesích není přirozený. No a my jsme se tomu tématu začali zajímat a proto, abychom to mohli studovat, jsme potřebovali nějaké referenční lokality další mimo tu oblast Šumavy. Takže z toho důvodu jsme vlastně rozjeli výzkum horských lesů v celých Karpatech, to znamená Ukrajina, Slovensko, Rumunsko. A s tím, jak vlastně jsme začali dělat ty horské lesy a smrk, tak rovnou jsme říkali, že by bylo určitě zajímavé k tomu přidat i další typ lesa, co jsou ty horské smíšené lesy. Tím pádem jsme se vlastně začali věnovat i lesům, ve kterých je dominantní buk a kde jsou zastoupeny i ostatní dřeviny, jako je smrk jedle. No a vlastně potom se ukázalo, že to téma těch primárních lesů je velmi důležité nejen z pohledu těch disturbancí, ale i z mnoha ostatních jakoby otázek, obzvlášť z hlediska například biodiverzity, anebo obzvlášť z hlediska těch uhlíkových bilancí. A zjistili jsme, že vlastně teď je tady takový paradox, že zatímco vlastně ta lesnická věda, ta produkční existuje 200 let, nebo 250 dokonce v tom regionu střední Evropy, tak ona byla velmi od začátku oddělena od biologie a od ekologie a od těch vlastně takových klasických, řekněme, vědeckých disciplín. A ukázalo se, že vlastně přesto, že jako my pěstujeme lesy, tak celou řadu věcí o nich nevíme. Jo? A vlastně například to téma těch primárních lesů, o kterých se předpokládalo, že neexistují téměř v Evropě, tak jsme zjistili, že tomu tak není a že jsou země jako například Rumunsko, kde v tuto chvíli nikdo neví přesně kolik, ale kde existuje možná přibližně 250 tisíc hektarů primárních lesů nebo lesů pralesovitýho charakteru nebo opravdu pralesů, ale podstatná část z nich není vůbec chráněná a bohužel se dokonce těží. A to není otázka jenom Rumunska, ale je to například otázka i celého Balkánu. Takže proto jsme vlastně chtěli upozornit na tuto otázku a založili jsme v rámci toho našeho projektu, kterému říkáme Remote, což je anglická zkratka a vlastně to znamená výzkum prostě odlehlých horských lesů. Tak jsme založili síť trvalých výzkumných ploch, které sledujeme dlouhodobě, už vlastně 15 let. A v rámci toho studujeme jak ty disturbance, ale studujeme spoustu i jiných otázek. A když se vrátím k těm disturbancím, tak opravdu vlastně my jsme
ukázali, že i tady u nás v regionu střední Evropy pro ty horské smrkové lesy je běžné a přirozené, že se rozpadají působení vichřic a kůrovce a že disturbance jsou pro ty ekosystémy normální věc a že naopak mohou mít celou řadu pozitivních aspektů, například pro biodiverzitu, kde celá řada těch druhů vlastně vyhledává ty disturbované stanoviště a že s těmi disturbancemi je potřeba počítat a naučit se s nimi vlastně pracovat v těch zvláště chráněných územích, protože to pak jako znamená specifický režim, například z hlediska toho, jak děláte management národního parku, když máte uvnitř hořskou smrčinu a okolí jsou hospodářské lesy, aby se vám ten kůrovec nešířil mimo hranice toho parku. A samozřejmě to zároveň ukazuje to, že ty disturbance jsou samozřejmě o to větší problém v těch hospodářských lesích, obzvláště tam, kde prostě jsme výrazně změnili druhou skladbu. A zároveň to ale ukazuje jednu zajímavou věc, kdy my jsme se tady dneska bavili o tom, jak se nám rozpadají vlastně kulturní smrkové a borové monokultury v působení klimatické změny, ale ono se ukazuje, že ty přirozené lesy jsou mnohem stabilnější, rezilientnější, rezistentnější než ty smrkové a borové monokultury. Kdy vlastně my máme data o tom, že zatímco vlastně tady v nížinách se nám rozpadá smrková a borová monokultura, tak podstatná část těch horských lesů je zatím relativně stabilní, rezistentní. Samozřejmě tam taky dochází k disturbancím, ale rozhodně tam nedochází k žádným takhle velkoplošným rozpadům. A k tomu, aby vlastně tam ty lesy hynuly na tak velké ploše, jako hynou ty naše smrkové monokultury. Takže ono je potřeba možná to pak na té veřejnosti prezentovat tak, že to není, že mají problém lesy. Problém mají hlavně monokultury, hospodářské smrkové a borové monokultury a pak samozřejmě problém mají stromy na specifických stanovištích, které jsou ohroženy suchem. Ale když se podíváte na naši krajinu, tak vidíme odumírající smrky, borovice, ale přestože jsme měli jednu z nejextrémnějších period sucha, vlastně ta perioda mezi rokem 2015 a 2020 byla opravdu jedna z nejsušších za poslední 250 let, tak podstatná část těch dřevin to dávala docela dobře. Rozpadaly se nám smrky a borovice v našich hospodářských monokulturách. Ale ty ostatní dřeviny jsou relativně dobře adaptovány na periody sucha. A to se vlastně ukazuje i v těch přirozených lesích. Takže bychom zase neměli panikařit a myslet si, ano, všechny lesy nám odumírají, všechno nám hyne, bez člověka se nic neobejde, všude musíme začít něco znova sázet. Ono tak není. Jo, měli bychom opravdu rozlišovat mezi problémem našich hospodářských monokultur a tím, co se děje na zbytku území v relativně přirozených biotopech a stanovištích, kde podstatná část těch druhů dřevin se s tím zatím relativně dobře vyrovnává. Netvrdím, že všechno je ideální, to rozhodně ne, ale zase bychom neměli propadat takové panice, která je spojená s tím rozpadem těch lesů a kde bohužel zase mám pocit, že někteří vlastně lesníci, obzvlášť v těch vedoucích pozicích, toho využívají k vytváření nějaké hysterie. No, teď je musíme rychle všechno zalesnit, protože nám tady všechno mizí, mizí nám lesy, ale já bych řekl, že nám mizí plantáže hlavně, že ty se nám rozpadají a teď je cílem asi nezakládat nové plantáže. Tím bych to možná ukončil, i když je to relativně kontroverzní statement nakonec, ale já bohužel si myslím, že, a jsem o tom přesvědčen, že to tak z části je. A já jsem se chtěla ještě dozeptat, lze tady ty disturbance zkoumat i na borových lesech? Určitě, určitě. Vlastně borovice samozřejmě, přestože se používá jakoby významná hospodářská dřevina a v minulosti byly založeny monokultury vlastně borové jakoby hospodářské, tak borovice samozřejmě roste přirozeně i na celé řadě stanovišť. A vlastně my k tomu studiu těch disturbancí používáme letokruhy, což je takový jednoduchý nástroj toho, jak, kdy vlastně ten růst toho stromu nám vlastně něco říká o té konkrétní lokalitě. A samozřejmě je to spojené s tím, že potřebujeme najít lokality, kde se ty lesy vyvíjely přirozeně samovolně a bez vlivu člověka. A samozřejmě v České republice takových lokalit je výrazně málo. A i borovice vlastně se přirozeně ve většině případě nevyskytovala nikdy jako vlastně nesmíš, jakoby čistá, nebo čistý porost borovice je relativně vzácný. Ona se vyskytuje na extrémních stanovištích, jako příměs v různých porostech. Takže na Slovensku máme lokality, kde vlastně součástí těch našich porostů je i borovice, kde máme nějaké data i o růstu borových porostů a o tom, jak tam vlastně fungují disturbance. Protože mě zaujalo, že nemapujete vůbec, nebo nemáte žádné lokality v Polsku. Je to tak, my jsme se vlastně soustředili na ty horské oblasti z toho důvodu, že vlastně to jsou ty místa, kde ty původní lesy zůstaly zachovány z hlediska vlastně nepřístupnosti z těch lokalit a z hlediska toho, že ty vysoké horské polohy byly ty poslední, které člověk využíval, změnil a přeměnil. To znamená, že vlastně jediný takový jakoby
Nedotčený kus lesa, který existuje v Polsku, tady v těch nižších polohách, kde se vyskytuje borovice, je bělověžský prales. A ten, to je vlastně známá lokalita na hranici s Běloruskem. A tam vlastně jsme, my jsme se zároveň soustředili na místa, které jsou relativně neznámé pro vědu a kde vlastně ten výzkum neprobíhal. A protože Bělověž je známá a probíhá tam výzkum polských vědců, ale i například švédských vědců, tak vlastně my jsme jako nechtěli vlastně chodit do lokalit, kde už jako nějaký seriózní výzkum i třeba dendrochronologický probíhá. Takže vlastně pro tu Bělověž existuje dnes celá řada velmi, velmi kvalitních vědeckých výstupů o historii toho území, o tom, jak tam fungují disturbance, například o roli požárů pro vývoj těch lesů, protože v těch borových porostech často jsou velmi významné požáry. Takže z toho důvodu vlastně jsme se soustředili spíš na ten region střední a jihovýchodní Evropy, kde vlastně například na tom Balkáně těch vědeckých prací je relativně minimum, to samé pro to Rumunsko. Takže my jsme se soustředili na takové spíš odlehlejší a neprobádané lokality. A moje úplně poslední otázka je částečně trochu filozofická a polemizující, ale je to takový souhrn toho, co jste říkal, že v podstatě v těch posledních 30 letech se skutečně v tom českém prostředí jako nezměnilo to uvažování nad tím, co je to les a co pro nás znamená. A podle mě to není jenom v rámci té konzervativní lesnické skupiny, ale i co se týče veřejnosti. Myslíte si, že se to mění nyní? No, ono tam jakoby k těm změnám dochází a jak říkám, já znám celou řadu prostě kolegů z praxe, kde je vidět ten velký posun a je to vidět i u našich studentů. Tam je prostě problém v tom, že v těch řekněme řídících a vedoucích funkcích je ten posun stále vidět relativně málo. Jo? Mě to prostě mrzí, ale je to tak. A samozřejmě ona je to dlouhá generační záležitost. Takže já jako jsem na jednu stranu optimistou, že prostě opravdu, myslím si, že v tom dlouhodobém nějakém horizontu se ty věci podaří a že ten pohled na to, co to je les a jak ho využívat a co s ním se mění, ale bohužel to bude trvat mnohem delší dobu, než si třeba někteří z nás mysleli, když nám bylo 25 a v době, kdy prostě vznikla ta petice v roce 2006, tak je prostě vidět, že ten problém je prostě opravdu složitý a že ty změny jdou pomalu a že to bude trvat určitě ne jednu generaci, ale možná několik generací, než se nám podaří změnit ten náš přístup k té krajině a k tomu lesu. Bohužel je to tak. Ale zároveň si potřeba si uvědomit, že jsou tady i jakoby pozitivní aspekty, jenom se podívejme na to, co se podařilo na území Národního parku Šumava a co se podařilo vlastně i s ohledem na veřejnost a s tím, jak dneska veřejnost vnímá ty bezzásahové zóny v těch vrcholových partích Národního parku, kde se nám nádherně obnovuje ten les po těch disturbancích a kde už to nikomu dneska nepřijde nenormální a nikdo se nad tím nepozastavuje, prostě to je Národní park, je to bezzásahové území, tak se nám tady rozpadl les po kůrovci nebo po vichřici a příroda jde dál, prostě les se nám obnovil a vlastně už se vám často ty návštěvníci ani nad tím nepozastavují. Takže jako já tam ten posun vnímám, samozřejmě není asi tak rychlý, jak jsme si my všichni mysleli a přáli, ale věřím, že prostě usilovnou prací nás všech a i tou prací s tou mladou generací se nám podaří prostě do budoucna ty věci prostě částečně změnit. Pane profesore, já vám děkuju za tento závěr a vůbec za celý rozhovor a přeju vám hodně štěstí ve veškerých aktivitách. Já vám taky děkuju a děkuju za trpělivost, kterou jste se mnou měla, když jsme se domlouvali na tom, kdy ten rozhovor uděláme. Ještě jednou se omlouvám. Díky. V pořádku, děkuju moc.